Filip Panák převzal štafetu po Ladislavu Krejčím a stal se novým kapitánem Sparty. Ještě před pár lety ho přitom decimovala zranění a poté, co měl zánět v koleni a selhaly mu ledviny, bojoval dokonce o život. Teď je pilířem Letenských, což během soustředění v Bavorsku ocenil matador David Pavelka. Včera vlastně, když se to oficiálně oznamovalo i nám, tak si myslím, že tam zazněla hrozně hezká věta v tom smyslu, že Filda stotožňuje takový ten jeden pilíř toho spartianství, to znamená nikdy se nevzdávat. Myslím si, že on je opravdu jeden z těch hlavních nositelů téhle myšlenky a ten jeho příběh je tak silný, že si myslím, že si to za ten svůj boj, který zvládá, zaslouží. Respekt před tím, jak to zvládá, jak se naučil fungovat se svým tělem, není to vůbec legrace. A poslední sezony zvládá i ty velké porce zápasů, takže si myslím, že to tělo se na to tak nějak pomalu zvyklo, našel si ten svůj režim a hlavně ty výkony, které předvádí, tak to klobouk dolů. Když to srovnám s Láďou, tak jsou trošku odlišný, ale každý má něco svýho a mě třeba zrovna ten jeho klid na mě působí hrozně dobře, myslím si, že i na kluky. Je takový klidnější, někdy se soustředí víc na sebe a na ten svůj režim, ale zase od toho je nás tam víc, aby jsme mu třeba s touhle rolí trošku pomohli pak. Láďa byl strašně silná osobnost, jak na hřišti, tak i mimo něj. A Filda je opravdu takový klidnější, ale zase je takový zdrženlivý, věci si někdy kolikrát promýšlí a o fotbale strašně moc přemýšlí, takže Krejda v tomhle směru byl asi víc impulzivnější, takže úplně se to nedá srovnávat, ale myslím si, že každý má něco, co tomu týmu vždycky jako může prospět. Ladislav Krejčí se vyprofiloval ve vůdčí osobnost Pražanů. Kapitánskou pásku navlékl už ve 23 letech. To v českých podmínkách není vůbec obvyklé, aby byl tak mladý hráč lídrem týmu nejen na hřišti, ale i v kabině a před veřejností. V Liberci jsem pásku taky dostal v tomhle věku, ale samozřejmě nedá se to srovnávat Liberec a Sparta, to je samozřejmě neporovnatelný ten tlak a ty ambice a to očekávání, takže v tomhle směru opravdu v tom věku, jak to zvlád, jenom respekt. Opravdu na ten věk a to bylo neuvěřitelné, to, co jak on se k té své roli postavil. Sparta v posledních letech razantně omladila kádr, proto je David Pavelka ve 33 letech veteránem týmu a potom, co ho pronásledovala zranění, už to nevypadalo, že v kádru zůstane. Já jsem spíš nečekal, že ta nabídka vůbec přijde, takže musím říct, že pár měsíců před koncem sezóny už jsem trošku přemýšlel, co se sebou. Ale hlavně já jsem nebyl zdravý, takže jsem řešil spíš to zdraví a potom, když přišla nabídka, tak z mojí strany nebylo co řešit. Já jsem to říkal několikrát, ve Spartě samozřejmě, když se nedaří, není lehký bejt, ale strašně těžko se z ní teď odchází, protože když jsou tady samozřejmě někdy nějaký výkyvy špatný, tak ta cesta je skvělá a i do budoucna si myslím, že pro každého hráče je teď skvělý tady bejt a učit se. S fotbalovou scénou se už pomalu loučil a neměl zájem u něj po konci kariéry v jakékoliv jiné formě pokračovat. A byl to právě Bryn Priske, který úplně změnil jeho pohled na tuto hru. Ten fotbal, který jsem do té doby znal, se nepřibližoval vůbec tomu, co teď provozujeme, co teď praktikujeme. A na této úrovni mě to strašně baví a ten fotbal opravdu se dá ještě hrozně posunout, takže mě to otevřelo hrozně moc obzory v tom, co ten fotbal ještě může nabídnout. Tak celkově ten jeho charakter, ta mentalita, vlastně ten balanc mezi tou náročností a tou lidskostí, ta jeho edukace, a myslím si, že to je to, co nám teď v Česku hrozně chybí. Ten fotbal je vlastně trošku už věda, ale zároveň Brian tomu přesně dal tu lidskost, že i když to strašně bolelo, i když vás to hrozně nebavilo některé ty věci, tak jste věděl, že to má smysl. A Brian má hlavně velkou zásluhu na tom, že se prostě celý klub a celý tým sjednotil, že ukázal, že hráči můžou být kamarádi se zaměstnancema a že není problém si potkat se členama vedení a popovídat si, že dřív to bylo takový rozdělený. A tohleto Brian měl prostě zatím, co jsem zažil, úplně nejlepší. Já nevím, jestli mají teď na severu nějakou továrnu na trenéry, ale mně přijde, že jsou si všichni hrozně podobní, i Jens, který přišel, ale myslím si, že to je prostě o tom nastavení, o tom vzdělávání a že opravdu ten severský fotbal teď generuje tyhle lidi, kteří to tak mají všichni.